Pama tu te si. Ten klubík má 5 kousků zas, tak jako Mickey Mouse. Jednička. Kaloty. Číslo 2. Bota. Číslo 3. Hlava. Čtyřka jsou. Houška. A číslo 5. Ruka. A znova dokola. Koukej. Ten klubík má 5 kousků zas, tak jako Mickey Mouse. Jednička. Kaloty. Číslo 2. Bota. Číslo 3. Hlava. Čtyřka jsou. Houška. A číslo 5. Ruka. Ruka.